Vážený pane předsedající, dámy a pánové, pakliže někdo za jakéhokoliv režimu vstáhnul na kohokoliv ruku kvůli názorům, tak je to absolutně odsouzeníhodné a absolutně neakceptovatelné, ať je to kdokoliv a ať se to stalo kdykoliv. Samozřejmě, to je šílenost a už se to nikdy nemůže opakovat. Na druhou stranu jsme tady ve sněmovně a máme ambici zvýšit politickou kulturu a jít příkladem. Proto se různé věci dají pojmenovat tak, aby to bylo tvrdě, razantně, jasně, bez vytáček, na rovinu, ale adekvátními výrazy. Takže s tím slovníkem, který tady byl použit na půdě poslanecké sněmovny, také samozřejmě nesouhlasím. A závěrem bych dodal, že v rámci této diskuze, když už mluvíme o režimu do roku 1989 a sám jsem z rodiny, tak nezapomeňme na to, že to, co tady způsobil polistopadový režim, kdy země je po 25 letech totálně rozkradená a zadlužená až po uši tak bychom také měli zdůraznit. A samozřejmě na tom polistopadovém režimu se podílali zase jiní. A když se podívám na tento dnešní souboj, tak v podstatě všichni mají nějaké máslo na hlavě. Děkuji.